Jenom. Půjdu volit. Ať chceš nebo ne, tak stejně na tu politiku narážíš. Tak poslední rok, dva se dotkla asi všech. Já jsem furt na tom nebyl tak zle jako lidi, kteří museli opravdu zavřít svoje živobytí. Pokud chceme něco my do své budoucnosti, tak proto musíme něco udělat. Myslím si, že není úplně cesta si jenom vylejvat zlost tady na těch sociálních sítích, ale vzít tu obálku a něco s tím udělat. Hele, nejsem žádný politolog, není to náplň mých dnů, ale je to věc, která se týká nás všech. Takže já tam půjdu.